Kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem. Kandidát na prezidenta Karel Schwarzenberg jich umí celkem 6. Jeho... Ne, není pravda. Kolik? 3. Jenom 3. Já jsem o vás ve Wikipedii našel, že umíte 6 jazyků. To by byl otec, ten uměl dokonce více ještě. Aha. Ne, já jsem šťastný, že umím aspoň 3 a rozumím trošku jiným jazykům, ale umím pouze 3. Ok, děkuji za opravu. Jeho aristokratický původ rozhodně není na škodu, umí se pohybovat ve vysoké společnosti. Jako kancléř už na Hradě působil, byl taky senátorem, je ministrem a dnes u Jitky a Honzy ve studiu. Přejeme vám dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno přeju všem posluchačům i nešťastným lidem, kteří jsou jako já slovy. Můžete nám říct celé vaše jméno? Nebudu vám to říkat, ne. A můžu ho říct já za vás? Ale to už bylo tak často opakováno. No, vůbec, já jsem to třeba nikdy tady na impulzu neslyšel. Ne. Tady na impulzu jsme to nikdy neslyšeli. Nejvíc mě pobavilo, že vždycky v novinách se tady cituje z rakouských zdrojů, nebo ti není českýho novináře, který by se podíval do matriklu u svatýho Vojtěcha a četl tam česky. Mohu to říct česky? Ale prosím. Tak uvidíte, že tady takový novináři existují. Takže Karel, Jan, Nepomuk, Josef, Norbert, Bedřich, Antonín, Vratislav a teď se nejsem jistý, Menas, kníže ze Schwarzenbergu. V pořádku? Ale prosím. Vidíte. Ovšem, jak známo, toho knížete vlastně nesmíte používat, nebo to bylo už zrušeno v roce 19, ale prosím. Ok, ale vidíte, že jsem nečerpal z rakouských zdrojů. Ano. Děkuji za ocenění. Snažíte se mít všechno pod kontrolou, nebo máte na všechno lidi? Člověk není schopný mít všechno pod kontrolou. Důležitý je, aby si našel dobré spolupracovníky. Kterou knihu jste naposledy četl? Naposledy jsem četl jednu odbornou knihu o americké politice. Kdy jste naposledy volal svoji paní? Včera. Kdy jste naposledy viděl Miloše Zemana? Při diskusi v Prýmě. Co když neuspějete, máte jiný životní cíl? Ne, já bych rád dokončil v pořádku moji práci na ministerstvu zahraničí. To je mi důležitý, protože bych tam ještě nějaké úkoly rád splnil. A pak bych se spíše rád zabýval vnoučaty, udělal nějaké cesty, ke kterým jsem se nedostal. Prostě už se odhodlal žít život důchodcem. Musíte si dát po náročném dnu někdy panáka? Ano, mám-li ještě pracovat. Někdy přijdu opravdu velice unavený, řekněme půl jedenáctý domů, pak si dám jednoho, nemá to být více, pak se člověk probudí, může ještě pracovat do půl jedný a pak padnu. Koukáte na televizní zprávy? Někdy ano, ne vždy. A budete volit sám sebe? No samozřejmě, to by bylo nepoctivé, kdybych to nedělal. Kníže Karel Schwarzenberg, kandidát na prezidenta, je dnes hostem u Impulzových. Ráda bych se vás zeptala na vaše aristokratické dětství. Spousta děvčat touží být jako malá princeznou a vy jste vlastně byl takové princátko, které rozhodně netrpělo nouzí. Vzpomenete si na tu dobu? Ano, bylo to tedy až do roku 48, co jsem opravdu tak vyrostl. Pane, jsem vyrostl na Orlíku a v Čemenicích, co jsou opravdu krásné zámky a teda mě taky v bezvadném stavu. Měl jsem milující rodiče a v té době jsem opravdu ještě vyrostl v úplně jiném světě, než dneska je. Měl psíka, měl koníčka, kterýho jsem miloval. To všechno bývávalo, ano. Ale potom se to náhle změnilo a pak jsme se dostali do Rakouska. V prosinci 48 ovšem zavazadlo byly pouze 3 kufry a pak přišla nouze na kozáky a pak těch příštích 10 let byly. Jaký to byl ten skok? Trochu obtížnější. Prosím? Ten skok, jaký byl ten skok ze zhora dolů? Dosti strmý a dosti tedy změna života naprosta. Mm-hmm. Vy jste tedy žil v Rakousku a Německu? Ne, v Německu ne. V Německu jsem potom studoval teprve koncem 50. let, 2 roky, ale vlastně jsem žil v Rakousku. Mm-hmm. Jak moc jste byl v kontaktu s Československem? No, postupně. Řekněme v 50. letech to možné nebylo, já jsem neměl vůbec žádné styky. Někdy otec přišel nadšeně
jako pohlednicí s nějakým dopisem, který dostal Tomová a vyprávěl nám nebo četl obsah, ale já jsem ovšem jako malý kluk vůbec žádný spojení neměl. Hltal jsem pouze zprávy v rádiu nebo v novinách jsem si četl, to se u nás děje. Opravdový styk mám teprve od 60. let. Co se vám tehdy honilo hlavou, že nesmíte vlastně zpátky? To si těžko může člověk představit. Cítil jste nějakou zášť nebo něco vůči ne, třeba? Ne, nikdy. Uh-huh. Ne, chtěl jsem se vrátit. Na každý pád jenom vrátit. A podařilo se to. Podařilo se to, byl nejkrásnější okamžik mého života. Mají Češi vůči Němcům či Rakušanům nějaké předsudky? Každý národ v Evropě má předsudky vůči svému sousedu. Tak jako my máme předsudky, Rakušané mají vůči nám předsudky, Italové mají vůči Francouzů, Francouzi vůči Španělům, Portugalci vůči taky Španělům. Je to všude. Každý národ má předsudky vůči svému sousedu. A víte o nějakém konkrétním předsudku ze strany Rakouska vůči Čechům? Ano, je to zajímavé. Oni nám vytýkají přesně ty stejné vlastnosti, které my vytýkáme Rakušanům. Mě vždycky bavilo, že ty vlastnosti, o kterých mluvil Tomáš Garrigue Masaryk, když mluvil, musíme se odrakouštět, tak to stejný my ve Vídně říkají, to je naše nešťastné české dědictví. Byly to ty stejné vlastnosti, protože si podobně jako vejce vejci. Těch Zemanů, co je ve Vídni, na zvoncích a podobně, to kdybychom ji prošli, tak bychom viděli půl české Vídně, máte pravdu. Děkujeme zatím za rozhovor, s námi ve studiu je Karel Schwarzenberg, kandidát na prezidenta a za malou chvíli pokračujeme v našem ranním vysílání. Dobré ráno i vám, pane Schwarzenbergu. Dobré ráno všem posluchačům a vám taky. Jaký máte vztah k počítačů? Máte třeba tablet? Ne, já se mám velmi otažitý vztah k počítačům, to ještě mám, někdy se na to podívám, ale já jsem ještě z generace, která s tím málo pracovala. To znamená, že na to máte lidi, kteří kolem vás ty tablety mají. Ok, v pořádku. Hodně vás podporují mladí lidé. Podporujete je třeba tím, že si je berete do týmu na ministerstvo nebo ve vašem volebním týmu? Já mám bohu díky některým mladé velmi dobré lidi ostatně na ministerstvo. V tým, můj tým je plný mladých lidí. Ano. A jestli budu někoho brát na hrad, to je otázka, jestli by je to vůbec zajímalo, já bych byl rád. Pane ministře, nedá mi to, ale musím se zeptat. Už se vás na to ptali asi tisíce lidí. Vaše žbrblání je terčem častých vtipů. Ano. Lidé tvrdí, že vám nerozumím. Já vám třeba rozumím od začátku našeho rozhovoru. Trápí vás to nějak? No, je to taková chyba. Zdeněk Svěrák mi nabídl, že mě jako zkušený herec bude cvičit v řádné výslovnosti. Přijal jste tu nabídku? A mám nabídku? To v každém, ano, samozřejmě, s radostí. Až vybrám v každém jazyku. Tedy to je bohužel taková chyba moje. Třeba v němčině, ale to žbrblání moc nevadí, tam to docela... Ale stejně. Taky. Stejně, samozřejmě. Taky. Francouzsky umíte? Špatně. Špatně, ale ve francouzštině vůbec žbrblání nemůže vadit. Ale jo. Tam se to naopak hodí. Tam se to docela hodí, ne? Ne. Dobře, vaše paní neumí česky, některým voličům to vadí, jak to vysvětlíte? Pojem se narodila v Rakousku a začátkem 90. let, kdy se začala učit česky, tak měla tu hroznou nehodu, kde byla potom měsíce úplně ochromená, pak začala ta rehabilitace, bohužel díky, dosti úspěšná, dneska může přece jenom 500 metrů ujít, může pracovat na počítači a tak dále, jenomže ta rehabilitace byla nesmírně namáhavá, to si nemůžete představit, kolik cvičení, kolik práce na tom je, a tudíž se vzdala výuky češtiny, tedy prostě neměla už na to sílu. Jasně, s Jitkou jsme se v Deníku Blesk dozvěděli, že je, poskytla rozhovor Deníku Blesk a že je ochotná se naučit česky. Ano, teď se jí daří se poměrně dobře, tak jsem si přesvědčená, že se to naučí, má lepší talent na jazyky než já. Pane Schwarzenbergu, vaše žena dokonce přiznala, že cvičí gymnastiku
a že trénuje zkrátka, aby se jí dařilo lépe. Co vy, jaký sport třeba dělá? Žádný. Opravdu ne, a lyžujete třeba, nebo lyžoval jste? Ne, to jsem se musel už před lety vstát, kdy moje platínky mi začaly vypovídat službu. Pane Schwarzenbergu, nedá mi to, musím položit taky nějakou politickou otázku. Chtěl bych znát váš názor na českou politickou kulturu. Lidi jsou znechucení. Proč si myslíte, že jsou znechucení českou politickou kulturu? Politici chovají opravdu tak, aby každého znechutili. Vy jste jsme si politici sami vinili na tom. Nedivím se jim, že lidi jsou znechucení. Vy jste členem Nečasova kabinetu, na který lidi často nadávají a říkají, že přispěl k zhoršení jejich životní úrovně a podobně. Necítíte třeba spolu zodpovědnost? Samozřejmě cítím spolu odpovědnost. Nicméně lehké zhoršení, ano, připouštím, ale lidi by měli zaznamenat, že v celé Evropě máme hospodářskou krizi a že to zhoršení bylo v jiných zemích mnohem hůř. Nám se podařilo udržet například nezaměstnanost na relativně, tedy poměrně nízké úrovni kolem 9%. Když se podívám do Španělska, je to 24% a tak dále. Celkem za to tou krizí proplouváme národohospodářství řečeno docela dobře. Že ovšem všichni cítíme, že je toho mých rozdávání, to je pravda. Představím si, že se Karel Schwarzenberg stal českým prezidentem. Jaký by byl váš první krok? A troufám si říct, že určitě by to nebyla amnestie. Zajisté ne. Amnestie je teď bohužel na dlouhá léta nepřijatelná. A zapovězený institut, říká Karel Schwarzenberg. Posloucháte Impulzovi a za malou chvíli pokračujeme vašimi dotazy. Otázka od posluchačky Báry zní: máte rád sushi a šel byste se mnou na večeři? Pokud bych měl čas, byl rád, protože sushi miluju, popravdě řečeno. Lukáš Peterka se ptá, jak se daří vaší ženě? No, jde to teď. Už se daří lépe, musela mít na jaře minulý rok v květnu další operaci, ale teď už se jí bohu díky daří lépe. A ještě dotaz od posluchače Petra, ten se nás ptá, co hodláte učinit proti zkorumpované vládě a proti korupci? Bohužel v tom má prezident poměrně málo pravomocí, prakticky žádné. Můžu pouze tlačit ve všech zákonech a takhle, aby byla větší transparentnost. Neboť korupce se úspěšně bojuje, než se korupce stane. Když se to už stalo, pak dohled a ten zločin potrestat je mnohem těžší. Musíme nastavit podmínky, které korupci opravdu velice stíží. To je to nejdůležitější v zákonodárství. Vy jste ženatý, máte z manželství dvě vlastní děti, tedy vaše žena měla tři, později se ukázalo, že Karel Filip je dítě nemanželské, které měla vaše paní s rakouským politikem. Je to velmi lidsky silný příběh, který zná nejeden z našich posluchačů a přesto jste se po letech dali znovu s paní, můžu říkat paní Terezou, dohromady. To znamená, že jste jí skutečně odpustil? Samozřejmě člověk má vždycky věci odpustit a řekněme, k tomu přispěla jedna věc, že zřečený třetí dítě je pro mě stejný dítě jako starší sourozenci. Já jsem ho vychoval, jsem s ním pořád ve výborném styku, rozumíme si, prostě to by velké štěstí jeho života, překvapivě. Mm-hmm. Vaše paní měla v roce 92 nehodu, už jsme tady zmínili na lyžích. Byl jste jí tenkrát hodně na blízku? Ale samozřejmě. Já jsem byl tehdy taky mluvil. A samozřejmě si mi i hned zajel do nemocnice, uspořádal potom let do Švýcarska. To jste byli tehdy rozvedení? To jsme byli rozvedení, ale byli jsme o vánoční prázdnin s dětmi tedy ve Štýrsku a ona tedy byla všem mimo vědomí, ale s lékaři jsme se poradili a oni mi říkali, teď byla
opravdu nutná operace. To je velice složitá, velice těžká, protože to právě na páteři a tam jde o velmi jemnou práci. No tak jsem se jí zeptal, řekněte, kdo jsou ti papeži v tomto odboru. Oni mi říkali, že jsou dva, to byl jeden byl německý chirurg a jeden původem Rakušan, ale pracoval ve Švýcarsku. Jeden byl dávno na vánoční dovolené, druhého jsme dosáhli, on svolil, a tak jsme příští ráno letěli do Švýcarska a tam v St. Gallen, český svět Havla, byla potom ta operace. Bohu díky se ta podařila. Tím by předpoklad dán, že rehabilitace potom se poměrně dařila. Při těchto nehodách je nejnutnější, aby se ten tlak co nejdřív uvolnil, aby prostě to se začalo bojovat s tím ochomením co nejdřív. Mm-hmm. A pak jsme měli to štěstí, že několik let předtím byl jeden vynikající srbský lékař, pracoval původně v Lublani, který objevil nový způsob rehabilitace. Trochu to přišlo z vojenské techniky. A Američané to objevili převratnost toho vynálezu, pozvali do Houstonu, do Texasu, kde dostal skvěle vybavenou kliniku, aby mohl svou metodu všechno rozvíjet. No a tam jsme letěli a tam začala ta rehabilitace. Ale bylo to strašně namavý a velice bolestivý. Já, když vás poslouchám, jak nádherně o své ženě mluvíte, tak mi z toho vychází jedno jediné, že jsem neuvěřitelný gentleman. Nesmírný gentleman. Máte teda smekáme červa. Jste rozhodně. Rozhodně a tak mi z toho vychází. Musím se zeptat, jestli teď to mezi vámi klape? Všecko? Neplánujete další rozvod a zase sňatek zapálení? Ne. To už prosím v žádném případě. A vy jste už zmínil. Víte, důležitý bylo, že po celý čas jsme se respektovali. To je strašně důležitější. Když se poprvé, když se něco v manželství stane, kdo je bez viny, ať házek o první kámen, ale respektovali jsme se. A to je strašně důležité v životě. Jak se daří dětem? Už jste se zmínil o synovi, že spolu máte dobré vztahy. Co ostatní? Sledujete jejich životy? Bezvadný nejstarší převzal pro mě hospodářství. Jezdí tedy nepřetržitě mezi Orlíkem, Štýrskem a Vídnicem a tam. Takový to kolečko a hospodáří. Mám tušení lépe než já. Jsem to uměl. No. Takže vy nejste dobrý hospodář? Tak už. Znal jsem lepší. Moc jiný. Znal jsem lepší. Dělal jsem taky chyby. A dcera má už 5 dětí teď, takže ačkoliv začal s filmařením, moc času na to teď nemá. U Honzy a Jitky snídal Karel Schwarzenberg, prezidentský kandidát, je jedním z mužů, kterého si poprvé mohou čeští voliči zvolit přímo českým prezidentem. Do druhého kola přejeme hodně úspěchů a nyní máte poslední možnost říct posluchačům Impulzu svůj prezidentský vzkaz. Já chci jednu věc. Pokud mi voliči dají důvěru, pokud se opravdu stane prezidentem, první úkol můj bude, abych ty šílený nepřátelství, ty rozpory v českém národě překlenul a náš národ zase setmelil. Dle mého názoru ten rozpad na nenávidějící skupiny, které se teď projeví, je ohrožení pro náš stát a pro naši republiku. Budu na tom pracovat, abychom tohle konečně překonali. Takže se s Jitkou rozloučíme vyloženě stylově. Pane prezidente, přejeme hodně zdaru a hodně naviděnou. Naviděnou. Naviděnou, naschledanou, doufám.